Přátelé, zdravím. Zdravím vás u dalšího videa tady v Jeseníkách. A dneska se vydáme na jelení studánku tady z Verniřovic, což je taková pěkná, řekněme, možná trošku zapadlejší vesnička. Kousek od Čumperka. Samozřejmě, jak můžete vidět, tak nejsem zase opět sám. Zase se mi někdo do toho výletu vždycky nasadal. No, já jsem to chtěl říct slušně, ale napadlo mě jiný slovo. No ale v čem ta cesta bude speciální, tak v tom, že my půjdeme vlastně jeden z nejtěžších výstupů v Jeseníkách, a to asi objektivně můžu říct. No samozřejmě pro trénovaný lidi to nemusí být úplně velký problém, ale myslím si, že pro takového běžného turistu, jako je třeba Domes, tak to může, se myslím, jako i vrít do paměti. Takže uvidíme, jak nám to půjde. V každém případě si myslím, že to je jedna z nejpěknějších tras vůbec tady, v okolí třeba 30 km, takže jdeme na to. Máme za sebou takový zase to klasický nástupový asfaltový peklo. A tady u rozcestí, které se jmenuje, to si hnedka ukážeme, které se jmenuje Kosaře, tak tady je docela důležitý opustit asfaltku a jít doprava na lesní pěšinu. A od této lesní pěšiny začíná právě peklo. Hezké, ale přesto peklo. Jsou nádherný lesy. A nádherný kopec. A Domes se ani trošku nezadýchal. To pohoda. Jediný, kdo je v pohodě, je ten pes. Zatím. Ale sledujte tu krásu, přátelé. Stojíte za to mrzačení. První taková mezizastávka, tak je čertová skála. Je asi 1050 metrů. Vysoká výhlídka. Taková poměrně neobvyklá, co se týče ty polohy. Takže třeba, kdo jezdí do Jeseníku, tak je zvyklý na takový ty furt stejný výhledy. A to bude trošku něčím jiným zase. A přátelé, dneska to na nějaký přednášky dlouhý není, tady do toho kopce. Ale už se pěkně aspoň zvedáme. A je to tady nádherný. Teďka začíná další úsek, takový docela těžký nahoru, tak to budeme muset ještě nějak zvládnout. A koukejte se na tu přírodu, je to prostě boží. Tak, došli jsme na pauzu, na čertovou stěnu, která je potom tady za mnou takhle, ještě taková vyhlídka. Já tady počkám na Domese a půjdeme se podívat, co uvidíme. Dívejte se na to, přátelé.
Člověk tady občas ztrácí cestu a už se vrátil zpátky. Takže když půjdete nahoru, sledujte ji, protože tady v tom žlebu, myslím, že se to jmenuje jelení žleb, tak se ty cesty občas jako rozvětvují. Já se omlouvám, ale toto je fakt rychta. České hory jsou strašně jednoduché sice, ale když do toho zapojíte rychlý tempo a ty nejtěžší možné cesty, co jsou jako kdyby značený, tak to umí docela potrápit. Ale dá se to. Posledních pár metrů dostávám se nad horní hranici lesa, což tady v tomto lavinovém poli je položeno trošku níže než normálně. Takže pojďte, jako jsme 13, tam máme vyhráno. Ale sledujte tu krásu za mnou. No a tady je krásný vrchol Břidličné hory, 1358. A naproti nám, což znamená tady, tak je masiv dlouhých strání Mesenská hornatina. Tam ještě asi dneska půjdeme, ještě se rozhodneme. Tak, čekáme do mesa, tady na rozcestí vlastně u Jelení studánky. No a půjdeme dál. Jak i přesto, že fouká, tak je tady docela teplo, což není zvykem. Takže je to takový jako hezký. Člověk uteče z veder tady nahoru a je to takový příjemný. A mají přijít potom bouřky večeru. Nevím, jestli zasáhnou Moravu, to se uvidí. Ale myslím si, že bychom to měli v pohodě stihnout. Tak, teďka klesáme k Františkovém výstivně. My jsme tady vlastně traverzovali, teďka si nejsem jistý, jestli Velký maj, možná jo, Velký maj 1386. A Františkova výstivna, to jsme si vlastně ukazovali už v mém prvním videu, jak jsem šel těch 75 km za den. Tak si to ukážeme teďka v létě znovu. Tak, docházíme k Františkové výstivně, tady už to známe. Tady je pěkné pohled na pradět. Na celý hřeben jeseníku. Můžeme taky vidět jednotlivý údolí, třeba jako Divoký důl, Česnekový důl a všechny tyhle ty v podstatě skoro až kaňony. Moc hezky. Tak teďka jdeme takovouhle cestičkou, ona je neznačená, ale je normálně volně přístupná, protože není žádný jako maloplošným chráněným území typu NPR nebo NPP. A mezi Velkou a Malou Jezernou je takové rašeliní šťátko, oni to jsou takový plochý vrcholy, takže tady ty strážky se samozřejmě akumulují. No a je to docela sranda třeba po zimě, když tady je ten sníh na těch vrcholcích, tak samozřejmě toho bahna je nejvíce. Takže většinou tady člověk jako neprojde suchou nohou, tak uvidíme, jak to půjde dneska. No ale je to taková pěkná zkratka na té dlouhé stráně, kde potom člověk musí na ten samotný vrchol ještě vyjít ty schody vlastně těch dlouhých strání a je to docela vždycky, když jdeme nějaký další trek, tak je to takový hezký zakončení, jo. Takže tak. Tak teď jsem zjistil, že přes to nejhorší místo je tady udělána lávka, takže ten průchod už je trošku usnadněný. Já nevím, jestli tam nás ještě čeká nějaká taková část víc jako vlhká, ale myslím si, že možná i projdeme tu suchou nohou, no, uvidíme. Je tak super den dneska. Jak se to užíváš? Asi tak. Přátelé, jenom jsem chtěl říct, že skoro nefouká.
jsme na vyhlídce, tady už jsme taky jedno spolu byli. Vyhlídka na údolí Merty. Tady vlastně břidličná hora za stromem, to nejde moc vidět. Jelení hřbet, velký máj. No a tady vlastně jsme přecházeli přes Františkovou myslivnu až na druhé straně a sem. Tak, tady přírodní památka Zadní Hutisko. Už taky známe. Taková spíš jako geologická specialitka, řekněme. No a se v každém případě trošku omlouvám, že dneska moc nemluvím, dneska to není ani moc informační. Dneska je to o tom se prostě projít, chtěl jsem vám hlavně ukázat tu cestu tady nahoru z těch Verniřovic po té žluté, která je prostě vražedná. A to byste teďka potvrdil. Takže to není moje zdání, ale fakt je jako dobrá, kvalitní. Ideální na to si vybudovat nějakou fyzičku. Každopádně teďka nás čeká už velmi brzo cesta, zase další, tak jako minulý rok byly Sudety, tak letos to bude podobné. Půjdeme z Děčína tentokrát přes Krušné hory, které vám chci taky nějakým způsobem představit, protože je to vlastně takové extrémně dlouhé pohoří na český poměry, jo, on to je v takých, ten přechod takových 160 km podle mě, teď to střílím z hlavy, tak úplně si nejsem jistý. Ale co je zajímavé, tak Krušné hory se teďka mají stát v blízké budoucnosti HKOčkem novým, takže tam určitě stojí za zmínku, se nějakým způsobem podívat a hrozně se na ně těším, já jsem přecházel už jednou, a to vlastně 2 nebo 3 roky zpátky, teď už je to 3. rok a nemůžu na to zapomenout, fakt jako mělo to takové své kouzlo a bylo to vlastně takové první pohoří, které jsem jako pořádně přešel a byl to vlastně taky týden plný spaní, fakt čistě venku, takže i pro mě to bylo takový jako, že mi to hodně naučilo. Ukážeme si potom Smrčiny, zajdeme na Ašsko, no a co bude dál, to si ještě když tak řekneme potom, až ta celá akce začne. V každém případě my už teďka tady akorát scházíme asfaltkou zpátky do Verniřovy, takže nic extra zajímavého už tady nebude. Takže vám moc krát děkuju za zhlédnutí, děkuju za komentáře, za pozitivní komentáře, za lajky a budu se těšit u dalších videí. Tak se mějte a čau.